Ahoj, ahoj všechny vás zdravím, vítejte zpátky ve středověku. Jsme stále ještě král Soběslav, už je nám 68, já už asi je to třetí díl v řadě, říkám, už brzo umřeme a ono se to pořád neděje. Ten Soběslav už toho zvládl, kdybych měl zesumerizovat minulý díl, tak vyvraždili jsme Přemyslovce, nicméně problémy nám stále zůstávají, chtěli bychom získat Čechy pro sebe, protože oni připadli následně jakýmsi Lenzburgům, kteří se předtím s Přemyslovcema nějak spaktovali. Prostě nemůžeme to urvat pro sebe, chtěli bychom si hlavní město přesunout do Prahy a chtěli bychom hlavně získat Čáslav, kde, jak jsem byl upozorněn, je jedna úžasná budova, hornická osada v Kutné Hoře, podívejte se, daň 3 zlaťáky měsíčně, to je neuvěřitelné, to prostě chci. Tak, že jsem se rozhodl, že bychom to mohli v tomhletom díle konečně rozseknout. Takže pojďme to rozseknout, ale nejdřív ještě jsem zpozoroval jednu zvláštní věc. Náš lení pán je pod palbou a je tady na něj válka za osvobození. Zjednodušeně řečeno, někdo se snaží znížit pravomoc koruny a vypadá to, že v tom je úspěšný. Tak jsem zvědavý, jestli se tak stane, protože je to na 100%, my si to klidně můžeme pomalu, ale jistě pustit, jestli tady ta válka teda nějakým způsobem by mohla snížit. Ano, je to tak, já si to pauznu. Intrika u dvora, jasně, to musíme zastavit, ale co je důležitý, snížila se pravomoc koruny na omezenou, to znamená, že by už jsme měli být schopní vést válku proti vazalům, i když nemáme háček. Ano, je to tak. Takže to je skvělá zpráva, to musím poděkovat teda svým spoluvazelům. Kunhutaná mezi tím dospěla, tak to je fajn, musíme jí najít nějakýho manžílka, hele, Kunhutě. A možná bychom mohli nějakou alianci skrze tady Kunhutu vyjednat, to je ta, co jsme jí minule zkusili provdat za vlastně nárok, ale to se nepovedlo. Kdo seš ty, člověče, hele, najdem ti nějakýho dobrýho chalana, co? Z Benátek nejjasnější Douže Gaspare. Dolce Gusto Fanfare, tak. Hrabství Ferno, tohle je docela fešák a má a je i bystrej, hele, to je výborný. A co tím získáme? 1660 alianci, to není špatný. Nevzal bys to i jako matrilineální, no, nevzal, jasně. Hele, tohle je, myslím si, docela dobrý terno, takže to tam necháme a Kunhutu provdáme tady za Micheleho. Super, dobrá práce a my to rozsekneme, my to definitivně rozsekneme, i když to bude bolet a interludě odvoláme tituly. Tak, budeme těžcí tyrani, což samozřejmě naštve všechny moje poddaný a pravděpodobně, hele, 49%, možná by to i přijala, kdybych ji ještě trošičku nějak ovlivnil. Člověče, co kdybych ty procentička ještě zkusil navýšit? Jak bychom je mohli navýšit? Poslat dar ji nemůžu. 150, tak to nemůžu. Naklonit si ji nemůžu, protože je to dítě. Dobře, hele, když ji zavraždím, na koho to spadne? Na Rudolfa von Lenzburga. A ten mě docela rád má. Tak co kdybych ji ještě zavraždil a ještě jsem to nechal spadnout na tohle Lenzburga a trošku si ho... Hele, já už se ji vyvraždit snažím, tak to je zajímavé. Ještě to chvíli potrvá, ale myslím si, že to nebude problém. Tak fajn, tak ještě si dáme jednu vraždu, než se na to vrhneme. A mezi tím bychom teda, já jsem chtěl samozřejmě zautočit tady na tu Duklu někde tady v Chorvatsku, že bych jako pro ty naše český výletníky tady udělal jim přístup k moři, že jo, že by jezdili do Chorvatska na dovolenou. Ale mnohem jednodušší bude tady teďka se porovat o tu Míšeň. Ale člověče, ježišmarja, ten má strašně moc spojenců, tak to ne. Tak to ne, Oda Pošetilá. Co tady ten z Rakouska? Toho jsme už chtěli taky zavraždit, taky se nám to nepovedlo. Dobře. Co tady ještě máme? Co to Kraňsko? Jo, to bychom mohli, na tom jsme už vlastně pracovali. Tady jsme měli nároky toho Kreščenza, no jasně. Hele, teďka už to můžeme konečně využít za 375 prestiže. Můžeme zautočit na Kraň, takže to je výborná příležitost, jak si alespoň trošičku tady polepšit. Super, hele. A i to můžeme rozdělit na půlku. Takže dneska by jsem chtěl aj trošku válčit. Rozhodně.
Lublaň bude taky dobrá. Dneska bych chtěl tak trošku válčit, chtěl bych získat Kutnou horu, chtěl bych rozšířit trošičku ty svoje državy, kde mám ty os, tady jsou. Počkat. Já jsem chtěl oddělit ty mangonely a poslat je sem, protože a tady to vypadá na mnohem obtížnější obléhání, ano. Tak a tady, aha, tak tady je taky těžké obléhání, ale tak bojuju hlavně o ten škraň. Takže to je důležitý asi, abych tady to obléhal co nejrychleji, protože dneska budeme válčit, dneska budeme bojovat. Potřebuji si trošku upevnit pozici, než uděláme frakci proti tomu našemu frackovi pánovi. Tak, probíral jsem dokumenty, mám konečně dost důkazů na to, že jsme vládce hrabství Wolkenstein. Hele, to jsem přesně chtěl. Dokonce bych mohl prohlásit, že si opravněný pán vévodství Míšně. Ano, ano, prosím, prohlaš to. Za 182 peněz získáme neproseditelný nárok na vévodství Míšeň. Beru. Sice jsem teď teda těžce v měsíčním mínusu, ale beru. Obnovený džihád, to nás asi moc nezajímá. Muslimové asi nedojdou se svýma džihádama až do Prahy. Tak, a doufal jsem, že se k tomu nedojde, ale musím tě odvolat ze jmenováním dvorním špehem. Proč? Jako? Jsou věci, nevím proč, jestli to, že tady útočím na nějaký vazely, si ho to tak strašně trápí. Tak, zjistil jsem, že hrabě Mutina, jeho dědičná smlouva ukládá větší závazky, než poskytuješ. To je ten Mutina ze Znojma. Zjistil to můj kancléř, takže já mu můžu zvýšit daně, anebo to nechám být a získám na něj háček. To by šlo, hele. Háček na Mutinu se mi hodí, protože kdyby třeba na mě chtěl zaútočit nebo se přidat k nějaký hnusný frakci, tak háček na něj bude fajn, takže tentokrát to nechám být. Tak, super věc, takže co bude s tou válkou, nějak mě to k ní nechce pustit. A něco na zub, takže vyjevoda Ingeltrude si jde na svačinku z marcipánu a její danánku, on tam bude jedíček, takže z toho bude nějaký stres, protože je to zase dítě, ale to už, my už jsme starý otrkaný páprda, který ho jen tak něco nerozhází, takže dobrou chuť. Tak, musel jsem to udělat, ano, musel jsem to udělat. Je po smrti, spolkla návnadu a všechnu. A za okamžik si svíral hrdlo, no to nebudeme číst, to je příliš kruté. Takže kraň máme, 77%, dobře. A tady bychom ho mohli vyhnat z tohohle obléhání. Jo, počkej, ne, 20, jo, 20. Hele, dobývací stroje přesuneme sem. Tak. Dobré, zabijeme, rozčtvrtíme. Rozpářeme, tyjo, tady se to těžce bije v Bavorsku. Zajímavé. Hele, 100%, takže můžeme uplatnit svoje nároky. A hrabě Crescenzo získal teda hrabství Kráň a my jsme si získali na něm háček, což je zase opět důležité, získali jsme háček na dalším vazalovi, který by proti mně mohl povstat, pokud teda bude nějaký to povstání, až odebereme tu Prahu. Tak, takže myslím si, že docela šikovný věci jsme tady získali a hrabně Líbnic, hele, už nás i má rád, takže my bychom si mohli naklonit nějakýho vévoda Rudolf z Čech nás najednou nemá rád. Zajímavé, takže my si ho nakloníme každopádně. Hrabě Karel z Přerova už dospěl, jo. Hele, tak co kdyby jsme uvidíme, hele, podíváme se, když dáme odvolat titul vévodství Čechy, ten teda 100% to nebude přijat, ten nás, je to zajímavé, že to bylo minus 9 a sotva ho dosadili do Čech, tak najednou je to minus 99, to mi vysvětlí, jako. Takže je to jednání tyranie, takže pokud to uděláme, pravděpodobně odmítne a povstane ve spouře s dalšími nespokojenými vazaly. A teď je otázka, jestli ti vazalové, co na ně mám háček, to znamená tady Mutina, Crescenzo, povstanou taky. Pravděpodobně povstane i Boleslav a teda ten Karel hrabě z Přerova, což by zas tak nevadilo. Kolik má vojáků? 2600, tyjo, to je hrozný. On jak má peníze, tak prostě musíme mu odebrat tu Čáslav. A my máme kolik? My máme jenom 2200, ale máme nějaký fajnový spojence. Tady jsme až získali tady toho Feras Ferna. Kde je takový hrabství Ferno? Aha, to je až tady. A to je navíc součástí Toskánska, takže povoláme si Toskánsko na pomoc. Ale napřed teda potřebujeme nějaký ty peníze, jak vidím, to je jasný. Takže bychom možná mohli... Hele, Crescenza máme háček, ten si zatím necháme. Můžeme vybrat poručníka Přetislavě.
Takže to bude někdo s vysokým, to bude Doubravka, někdo s vysokým tímto správcovstvím. Dobře, můžeme legálně uvěznit Hedviku, to mě nezajímá. Volby mě nezajímá. Můžeme požadovat platby od Mutiny a od Kreščenza z Líbnice. Hele, peníze já potřebuju. Takže počkej, využijeme slabý, ne, počkej, ale to bych využil ty háčky, to já nechci, její dananku. Toto nechci, vás, arcibiskus Ježíš, nikdo mě nemá rád, proč mě nemáte rádi pro Boha, všechny vás zabiju, tak. Hele, to bude rychlý, mě, máme měsíční příjem, ne, průjem, tak vypracovat háček na Voltra. Ajajaj, ačkoliv má účast ještě není známá, bude plánu uskutečnění obtížnější, takže to je samozřejmě syn toho, našeho lenního pána, který už zanedlouho umře. A já si myslím, že ten teďka vlastně, když už nepotřebujeme ten háček na to, aby jsme mohli na někoho zaútočit, tak já myslím, že bychom si mohli dovolit, tyjo, že by nám zaplatil, wow, za silný háček. Po 5 let ho nebude moc využít, ale on možná do té doby umře, protože podívejte se, je znetvořený. Aha, tak není zraněný, jenom znetvořený, je teda ošklivý, ale dobře. Využijeme ten háček na to, aby jsme získali peníze. A možná než ty Čechy, my bychom mohli zaútočit teda na tu Míšeň, když teď máme ten nárok. Takže s kým on je v alianci? S Durinském, tyjo, 600. S Drážďanama, tak to je nic moc. S Lotrinském, to je 1000, tyvado, ten má spojenců, to je neuvěřitelný. A já už jsem se, myslím, tady tu Odu snažil zabít, že? Je to tak? Máme volnou intriku? Máme volnou intriku. Ne, tak nesnažil. Hele, tak můžeme zabít tu Odu a tím bychom zrušili ty její spojenectví. Takže to můžeme udělat celkem nezávisle na tom, co budeme dělat tady v Praze. A rozseknem to. Rozhodl jsem se, že to rosekneme. Nebo nerosekneme. Ty, já z toho mám strach, já nevím proč, jo. Hele, máme nějaký perk, můžeme masivní posílení zdraví si dáme. Já tady budu asi tak do 100 let, hele, 69 a furt žiju, furt jsem fajn. Hele, jsem bylinkář, takže střední posílení zdraví, jsem cvičím, jo, jsem ostražitej, jsem prostě naučený, mám železnou konstituci, já tady budu ještě příští rok. Nic, hele, jdeme s kým je. Jo, s Líbnicem, dobře, jdeme na to. Tak, hele, co se děje? Vypracovat háček 51%, že ho kejklíři přistihnou, když je nahatej. A tím ho zostudíme. Takže pojďme ho zostudit, uplatníme 150 prestiže. Stane se, že získám silný háček na toho svého budoucího lenního pána. Dobře, to se mi vyplatí, tak. A teďka pojďme teda odebrat ty tituly, ať je nějaká legrace. Budeme 100% válčit a bude to teda docela náročný boj, to je jistý. Tak, mobilizovat. Takže se na to podíváme, kdo proti mně povstal. Vévoda Rudolf z Čech, Karel z Přerova a hrabě Častolov z Boleslavy. Mají 3400 vojáků, takže mobilizovat a tím jsme přišli o správce. To nevadí, dosadíme tam tady toho pedera třeba dočasně a ty vado, 2300, 500, 600, jsem docela těžce pod palbou v odklopení, takže si musíme honem rychle pomoct, Toskánská, ono to potrvá, než sem dojde, takže volat do války a mohli bychom ještě zavolat do války aj koho tady ještě máme, tady z toho hrabě Rostislava z Červnu, kdo to je? Ani nevím, že jsem s ní v alianci, člověče. Kolik má? No, tam mi moc nepomůže, 400 vojáků. Mormar, Fechal, Mekongal, ten než přijede z někde z ostrovů, tak jsme v řiti. A co je tohle? To je, hele, možná bychom aj toho Ferna mohli požádat o pomoc, protože jeden nikdy neví. Tak, volá do války. Dobře, a teďka bychom chtěli nějak jako postupně je tady zmasakrovat, takže bychom je měli určitě nějakým způsobem rozdělit. Teďka to bude trošičku válečný, jak jsem slíbil, povoláme všechny sem a zkusíme tak, 2300 proti 2800, 500, 600, zkusíme nějakým způsobem je rozdělit, tak. A budeme vyčkávat na to Toskánsko.
Počkej na mě. Tyjo, ne. Je, hele, cože? Ha, wow, já mám novýho syna. Hukot, hele, Přemysl je dobrý. To jsem nečekal, v 8.30, ona byla těhotná. To mi nějak normálně snad i uniklo. Tyjo, do 800 ještě. Kde to vzala? Ona si asi ještě, to jsou žoldnéři, ne? No jasně, to jsou žoldnéři. Tyjo, počkej, chtěli bychom, tak to se mi nepodaří asi už tu armádu rozdělit dřív, než, ale jo, člověče, možná se mi to podaří, jo, dobrý. Takže jednoho zbijem, Žatec teda je v obležení, dobře, Slavomír dospívá, to je můj dědic, jo, to je můj syn, konečně dospěl, super, hele, takže už se nemusíme bát, získal snovač sítí, intriky plus 6, takže na intrikách dál bude doufám pracovat a paráda, a jinak my jsme ho provdali za nějakou ruskobystrou, takže ty ještě 14, takže tady si budeme se ještě chvíli počkat, tak pojďme se věnovat válce, tak minimálně jsme zbouchali tady toho Přerováka, přijdem o Žatec teda, kde je ta moje Toskánka. Už se chystá na cestu aspoň. Tady je, dobrý, už jde. Tak to je fajn, a tady jde i ten Ferňák. Tak jo, počkáme si na ty Frňáky. Zatím tady zboucháme ty šašky, co se přidali k té válce. Dobře vám tak. Tím si získáme pár procentiček, ale na tu 3500 armádu musíme jaksi počkat na posily nějaký, tak. Hele, a ten tady chytil ještě toho Přerováka do kleští. Takže to je fajn, dík za pomoc. Kde je ta toskánská Brumhilda? Tady. Už mi jde, i proč jdeš? Počkat. Ústup. Ne, počkej, hele, když mám 2200 a 1600, tak to je 3800. To by mělo stačit teoreticky, takže se tady spojíme se, vražda na cestě, dobře. Prozkoumáme les osobně, protože jsme lovec, takže si odskočíme z války zmapovat okolí Drážďan a získáme tím trošičku nějaký ty procentička, tak to je fajn. Tak, super. Tak a teď bychom chtěli jít do Prahy, jo? Půjdeš za mnou, doufám, že jo. Tak teďka mám trošku strach, protože kde je ta moje Toskánská, tady, dobrý. Mám trošku strach, aby na mě neskočil tady z toho Žatce, zatímco tady dobíjej Brno. Tak, vévodkyně Oda navštíví místní slavnost v Olomouci a já náhodou vím, že je nadšenec do vína, mohl bych ho nalákat do sklípku na mém hradu. Hele, Olomouc není moc známá tím vínem, jo. Moje žena tam tu pochází, takže znám velice dobře jižní Moravu, tam jako sklípky, jo, ale v Olomouci tam se, jestli se nepletu, spíš pije slivovice a takové věci. A jí se tam nějaký tvarušky, ale nevadí, hele, ona je z Německa, takže ona o tom nic neví, rod Výmar, hele, můžeme ji nalákat i do falešního sklípku a to bude hračka. 74% není úplně ideální, ale hele, už jsme dali větší ty, jo. Tak, pojďme na to. Jo, je to tam. Hele, je po smrti, zazděli jsme jí do sklípku. Tak, následovala mě ochotně do sklepa, opila veselým. Po mnoha čiší skvělého vína usnula, ani se nepohnula. Když jsem si přinesl zednickou šíci a metodicky cihlu za cihlou jsem zazděl východ. Hej, tak to je novinka, to tu ještě nebylo, takováhle vražda. To tu ještě nebylo, tak to je mazec. A podíváme se, co teďka ta vévodství míšní mimochodem, komu připadne. Vévodství Míšeň. Teďka připadlo jejímu synovi, předpokládám, a je to nějaký vévoda Bertolt z Lotrinska. Ježíš Maria, no jo, vlastně, já jsem na to zapomněl. Ono to vlastně připadlo tomu Lotrindákovi, já jsem na to minule koukal a proto jsem ji nechtěl zabít. Ajajaj, tak to je fail, protože on má, ale on není zas tak silný, má 2100 vojáků jenom, ale má hodně území. On to, tyjo, tak to je zajímavé. Ten tak nepustí. Nemá dva syny náhodou? Má, člověče, možná kdybychom ho zabili, že by se mu to, ne, to je dcera. Hej, tak to je fail, ale nevadí, hele, nevadí, no, nevadí. Pojďme se soustředit teďka na válku tady v Čechách, protože
A to je teďka to důležitý. Tak, pojďme obléhat Prahu. Hele, už utíká, výborně, ale máme 5000 tady. Takže to je docela dobrý. Kam jdeš? Na Olomouc. Tak hele, napředobijem tu Prahu, to je takový dobrý základ. Třeba ho zajmem, kdo ví. A potom pojem osvobodit Olomouc. Musím si dát pozor, aby nezajmul on mě, protože to by byl game over. Tak, máme to? Ne, 34%, tak nemáme to teda úplně v suchu, tak doufám, že mě, jo, dobrý, budete mě následovat. To je docela důležitý, aby mě následovali, protože kdyby mě nenásledovali, tak já ho sám samozřejmě nezabiju. Tak, hele, aha, chytil nějakou meziarmádu jenom. Takže pauza Olomouc v obležení, tady mě naskákali nějaký upozornění. Máme 43%, počkáme, až ke mně dojde a půjdeme dál teda. Tak, myslím, tady nebudeme honit jak kačer Donald. Už, dobrý, hele, Vojslava dospívá, moje dcera. Další dcera, hele, teďka ale tady dojde k rozhodující bitvě, jako jo. Takže, Vojslavo, gratuluju, ale počkáme si chvíli, pojďte. Počkáme s tím chvíli, protože bitva u Těšína výborně. Tyjo, ta Brunhilda z Toskánska, mě teda mrzí, že jsme jí teda nepomohli s tím, s tou její válkou proti rolníkům, jo. Čestalichovský byl zabit, no dobře. Ale to fakt jako nešlo, takže bychom mohli ještě dobít Čáslav. Hele, my jsme dobili jenom takhle jako, aha. To je zvláštní, že jsem dobil jenom tu Prahu a ne baronství Beroun, baronství Praha. Se musí asi dobít Vyšehrad teda. To je zvláštní, ne, město, Vyšehrad je jenom město. Co měl za to, že když dobiju Prahu, že mi bude, že dobiju celý vévodství, ale evidentně ne. Ne, bordel, hele, pojďme se vrhnout na tu Čáslav. A ukončit tady to, ukončit tady tu neplechu a tady tu neposlušnost těch mých vazalů, tak. Mohli bychom klidně aj takhle zkusit se rozdělit a vezmem aj ten hradec, takhle, tak. Pojďme na to. Ať to už je rychlé, tohle už projedeme. Žatec v obležení, budíš, takže šup, dáme to trošku urychlit. Čáslav máme 100%, výborně, takže válka proti tyranii. Ztrácíme názory, mě nezajímá, ale můžeme je uvěznit, což se taky stane. Tak, děkuji moc za pomoc, posílám velké pozdravy do Toskánska a do Ferna. A my můžeme odebírat tituly, takže máme tady vězně, máme tady vévodu Rudolfu z Čecha, máme ho uvězněný, takže si s ním můžeme dělat, co jenom budeme chtít, takže mu odebereme vévodství Čechy a on to přijme, protože mu nic jiného nezbývá. A potom uděláme vyjednat propuštění a vzdát se nároků, tak. Háček už nejde, najmout ho nechci, takže vzdát se nároků a tím budeme mít od něj definitivně pokoj. Jaroslava z Čáslavy, to nevím, kdo je, ale mohli bychom ji možná za 10 vykoupit. Tak, Helgi Knupe, máme tady spoustu vězňů, člověče, z těch válek. Dokonce i nějakého švédského myslitele, takže toho necháme jít. Musíme tady pořešit tady, takže vykoupit. Hele, vykoupíme, koho půjde vykoupit a propustíme, koho nepůjde vykoupit. Tak, Časlav nějaký, tak ten nejde, takže získáme háček. Častolov z Boleslavy, hele, toho jsme taky zajmuli, takže bychom mu mohli ode... Ale člověče, on jako není úplně špatný a má nás docela rád, já moc nechápu, proč toho jsme tam, mám ten pojem dokonce sami dosadili, já nevím, proč nás jako... No, hele, Karel z Přerova, to samý jako, já jako proti tobě nic nemám, ale proč si proti mě teda povstal, jo, jako. Tak, přijmeme to. Výborně, výkupné schváleno, dobře. A ještě teda ten zbytek, ať to máme rychle za sebou, hrabě Častolov. Mohli bychom ho vykoupit, já nepotřebuji nutně peníze, hele, já to udělám jinak. Já dám vyhnat slabý háček, nechám si ho jako vazala a ten háček potom využiju k tomu, abych mu zdražil daně. Tak, to je fair, ne? Docela, to mně přijde celkem fair, tak.
Precha, co je Prech zač? Vyjednat propuštění. Časlav, taky vyjednat propuštění. Vstoupí do kláštera, ale když jsme ho poslali do kláštera, frajera. Tak a máme to, máme háčky na všechny memulenímu pánovi, děkuji, konečně jsme to rozsekli, pane bože, Tak, hele, hrabě Jan Čáslav, proč máš Čáslav? Jak to, že máš Čáslav? Čáslav jsem stěl pro sebe, jak to, že to padlo do prčic tady nějakýmu vazalovi? Nepatřilo mu to už předtím, ale on je můj, ale já chci tu Čáslav pro sebe do háje. Já nechci ty odvody. Já chci tu Kutnou horu, pane bože, to se mi snad zdá. Odvolat titul. Zase to je tyranie. Tyranie to je proto, protože musím si na to udělat nárok. Bože můj, hele, takže do Prahy přesuneme své hlavní město. Tak, to bude první věc, co uděláme. Teďka jsme těžce přes doménový limit, takže něco málo rozdáme vazalům. Určitě ne Čáslav. Ale mohli bychom rozdat třeba Hradec, co tady je postavený, cechovní síně. Tyjo, tady je docela dost fajnových staveb, co? Tady je nějaký baronství, lovecké ubytovny, proč to nejde? Stavba je momentálně pozastavena. Tyjo, tady je to dobrý docela. Hele, mohli bychom někomu věnovat, no Olomouc zrovna ne, tu jsme si celkem vytunili, ale mohli bychom třeba Opavu někomu dát, ta je taková jalová, tak třeba tady tomu zpřerovat, tím si ho trošičku vylepšíme. Hele, on má už daně vysoké, hele, tak ti dáme ještě vysoké feudální odvody, použít háček, tak, stejně mě nemáš rád, ale když ti udělím titul Opavy, tak si myslím, že se to trošku zlepší, tak, aspoň trošku se to zlepší. A Jihlava je taky taková nanicovatá, takže Jihlavy se taky zbavíme. A Mutina, ten do té války nešel, protože jsme měli ten háček. Vidíš, jak se to hodilo? Takže ti dáme Jihlavu. Ty jsi dobrý vazal, jo? Tak, fajné. Co tady máme? Nominace následníka. Hele, už jsem... Můžu volit a můžu volit sebe, můžu hlasovat pro sebe, tak. Celkové skóre 2, hodnost, hele, ale jsem třetí v pořadí. Tyjo, já bych možná, hele, kdo je první? První bude král Gaulien Alphonse z Leonu, je jednička? Kdo to je? Jak to, že Leon, co je to za bordel? Jak to, že někdo z Leona? Počkej, co to bylo za volby? Byly to volby do Svaté říše římské, ano, probíhají volby. Jak to, že jednička je... To je nějaký divný. Heinrich, čekal bych, že primární... No fakt, že jo, on umřel, ten jeho syn, aha. A on nemá syna. A primární dědic je nějaký Franta Alfons. Z Leonu? Jako proč? Ty to nepatří do říše římský? On je jeho sourozenec. Aha, takže odtud vítr vane. No těpéro teda. To je dobrý bordel. Takže potřebovali bychom nahnat body. Jo? Potřebovali bychom trošku zvýšit svoje... Hele, ale... Do Leonu my asi nedosáhneme. Aby jsme ho zavraždili. Samozřejmě já neznám jiný možnosti, jak něco... Hele, ale 43% není tak špatný. Dáme to a hodíme si tam špeha, kde je hlavní město tady. Hodíme si tam špeha, jestli tam najdeme nějakou špínu a když tak zkusíme uplatit někoho, aby se k nám přidal. Tak, ježiš, kde to jsem někde v Rusku? Tak, dobrý. Takže tady jsme si udělali pořádek konečně. Konečně jsme v Praze a teďka můžeme v klidu umřít, tak ještě bychom chtěli tu Čáslav, takže na tom pracujeme, takže to můžeme pustit. Máme tady milion věcí, takže můžeme vybrat poručníka pro Jiříka, to je náš syn, to budeme my. Můžeme provdat tu Vojslavu, takže to je fajn, mohli bychom možná zkusit nějaký materiální sňatek s někým. Ale tak tady nejsou bohužel moc možnosti, ale třeba tady s tím, hele, ten má docela zajímavý nároky, tak třeba se k něčemu, ale nemá, aha, on je bez zemek.
Ale možná bychom ho tím mohli získat k sobě, na co má nárok. Hrabství Cagliari, to je někde v Itálii, tyjo. To asi za to nestojí, hele, zametem tě, tak... Hele, no, lepší než drátem do voka. Co tady ten má nárok, to je někoho s dobrým nárokem by se jako dalo získat. Hrabství Astorga, hrabství Boleslav, ha. To zrovna nepotřebuji, potřeboval bych Čáslav. Tak, hrabství Boleslav, Luka, víš co, provdáme tě tady za toho Torchyra. On je teda puklejvejce, ne, ona je puklejvejce, křehká, dobře, tak jo, hele, dobrý. Tak, můžeme změnit kontrakt Boleslavy, to je zajímavé, máme háček, takže proč ne, to se vždycky hodí. A Líbnice, na to asi ten háček ještě necháme, mám pocit, že bychom ho tam možná mohli potřebovat. Tak, nízká kontrola v Žatci, takže co intriky, osobní intriky žádný nemám, takže si nakloníme tady toho svého arcibiskupa, díky tomu pak budeme mít lepší vztahy, jo, to je docela důležitý, aby jsme získali zbožnost. Tak a poslední věc, co jsem tady viděl, bylo jo, nízká kontrola v Žatci, takže pošleme svého maršála, aby v Žatci zvýšil, no je toho víc, ale hlavně v tom Žatci, aby teda zvýšil naší, tak. S radostí přijmu nabídku sňatku, jasně. Hele, dneska bojujeme, takže bychom mohli pokračovat, co to je Trinsko? 2600 vojáků, to se mi moc nepozdává, člověče. Tak, Slavomír Znamníkovec se oženil, výborně, můžete mít děti. Mohli bychom svolat lov, uspořádat hostinu, překročili jsme doménovej limit, jak to? Jak to, že nám to kleslo najednou? Máme špatného správce, nebo co? Hele, chci tam dát toho Častolova, aby jsme si u něj udělali voďko. Fakt, že jo, hele, tak ještě musíme něco udat. Brno. Jo, Brno udáme, hele, Brno dáme ještě tady tomu. Nebo víš co, možná budeme ty vazaly víc zdrobit, dáme to někomu ještě úplně jinému. Jestli tady máme nějakého dobrýho správce. Starota Judith, Svatopluk ze Zvířetic. A ten, jo, má děti, hele, takže dobře, dáme udělit titul, budeš od teďka Svatopluk z Brna, tak. Přímnou soustrat. Tak, uspořádat hostinu za 200, ale já bych potřeboval ty svoje vazaly, no. Hele, není to zas tak dramatický. Není to zas tak dramatický, takže s 200 se mi nechce dát, co tady ještě máme. Odloučit se, svolat lov, ten stojí 133. Ach, tyjo, to je peněz jako želez, tak pojďme na lov, než se tady trošičku rozkoukáme, kolik máme vojáků, 2900, dobře. Syn Slavomír předběhl skupinu pro následující jelena, doháním ho, vidím, že vytahuje šíp, když mě spatří, ukrývá šíp za zády. To byl jelen, přísahám. Všichni čekají na vysvětlení. Vlastně nechtěl zastřelit Břetislavu, tyjo. Hele, buď to teda výzva diplomacie a můžeme získat názor Slavomíra a ochránit rolníky, anebo musíme to uklidit, jo, takhle už to chápu. On tam někoho zabil, tak jo, musíme to uklidit, jinak to bude vraždat, tak to je hustý. Hele, ale on je takovej, on je bezcitnej, arrogantní, ambiciózní, takže jako, ok. Slavomír se musí zodpovídat, ne, to nechci, hele, zkusíme to ututlat, ať je nějaká sranda. Zkusíme si pomoct teda manželkou, protože diplomaci moc nevládnu, plus 6 od Kataríny, to mi pomůže procentička, 68%, dobře. Tak, uvidíme, a dobrý, povedlo se to ututlát, díky Kataríno za pomoc, tak. Tak jo, vracíme se domů nadšení, 150 prestiže. Super, podíváme se na toho Lotrindiáka ještě, hele, on nemá žádný spojence, takže já si myslím, že bychom mohli mu vyhlásit válku, když už se dneska bojuje, tak pořádně. Chceme vévodství Míšeň za 250 prestiže a to jakože chceme ho pro sebe. Tak, vyhlásíme válku, co je tohle za válku? Jo, to mě nezajímá. Princ Filip bojuje, ty vado, zajímavý. Tak svatá říše římská se snaží rozcápnout do Chorvatska, jo? Hustý.
To je kdo? Aha, to je nějaký místní Filip Nedič z Chorvatska se snaží to urvat. No a ten náš vlení pán v tom pomáhá. Tak, dobře, hele, musíme nějak překonat tady ty Krušní hory. Jinak Krušní to nejsou, že by tam byla zima, ale krušit znamená těžit, jo, tam se hodně těžilo různé věci, tak to je jenom tak na okraj, protože pocházím a tady to ani není člověče, to město, odkud pocházím, tak nic, tak. Že bychom si pozvali ještě zase z Toskánska frajery, volat spojence do války. Vévoda Gilberto Toskánsko, hele nechce mi přijet na pomoc. Je, ona umřela, Brumhilda, Matilda, a Gilberto nás nemá rád a přitom má moji vlastní dceru za choť, chápeš to? To je šmejt. Tak aspoň pozvem Michala z Ferna, ten aspoň přijde, to je aspoň kámoš. Jsou věci teda, se člověk nedozví tady, tyjo, neuvěřitelné. Tak jo, pojďme na to. 2700, bude to oprsa vietnamské plavkyně. Takže kde je hlavní město? Asi tady, baronství Míšeň. Jo, hele ty vado, tady mají država výběrčí daní, hej, to chci. To chci. Takže my bychom mohli se rozdělit ještě, dokud to jako je možný. A půlka půjde do Drážďan, počkáme, uvidíme, kdy tady teda na mě naběhne. Tak jo, nenašel jsem žádné tajemství, jo. U krále Gulena Alfonsesa, no dobře, no. Tak nic, no. Hele, ale mohli bychom za stopeně získat silný háček na královnu Godinu a to nám sakra pomůže. Takže prověř to. Tak, získáme silný háček a teď pauza. Intrika, vražda Gulena, přizvat. Hej, počkej, kde je? Použít háček, a dobrý, tak jo, máme háček. A jsme na 95%, hele. Ta tvoje choť tě asi moc ráda nemá, jo, protože... no, protože klidně se přidá k mý intrice, že tě zavraždí, no tak ona je taky opilec, že jo, zhýralá teda, takže se není čemu divit a ty jsi vznětlivej, takže taky asi pěkný pruděs. Dobře, takže ty jo, dneska zase jedeme, hele, kde máme ty, tady. Oddělit novou armádu, mangonely, vybrat, přesunout do Drážďan. Ale ne, tak houby, počkej. Tak zůstat na místě, tak jsem myslel, že já bych potřeboval těch mangonelů víc. Hele, já možná udělám tohleto, vlastně ono to nejde rozdělit na půl. Nebo jde? Oddělit novou armádu, počkej. Když to udělám se shiftem... Ne, nejde to, ono to nejde, nejde to rozdělit. Co jsem udělal? Víš, přemýšlím nad tím, ale... Ale rozdělit to neumím, co? Neumím to rozdělit, Že bych to jako rozdělil na 10 a 10. Tak, už jde na mě, kde máš svoji armádu? Tady má svoji armádu. To je zajímavý, že jde tady někam na jich, člověče. Kde je ten? Tady je, Ferno. Hele, bacha, Ferno. Zajímavý, že to bere přes Bavorsko, asi tam je dálnice, tyjo, nevím. 32% jenom? Co se stalo? Aha, byl odhalen můj plán. Člověče, jakmile vraždím někoho někde trošku dál, tak se mi to zoufale nedaří, člověče. Moje prsty nejsou asi dost dlouhý. To je trošku škoda, no. Máme jenom 32% teda. A to jsme do toho zapojili i jeho manželku. Dostala se mi do rukou kniha popisující, proč starověčtí klášterníci používali při extázi v tranzu vidění z nebe. Praxe zapomenutá, mohl bych se z ní pokusit něco se naučit. Proč ne? Tak se tohleto tady, mystické vědění, zamkl jsem se v místnosti a podivný prášek vhozený do ohně, už jsem zažil něco šňupnut, jo. Nevím, kolik času uběhlo a dostavila se nesrozumitelná vidění. Nedělal já už jsem tohleto, je mi to nějaký povědomí, tak musím to zkusit. Jo, už jsem to dělal, že jo, hele, takže... nakloníme si Markvarta, toho našeho arcibiskupa, takže musíme zvolit přesvědčivý argument a je to výzva v učení. Takže opět budeme tak chytří, že si povoláme na pomoc Katrínu. Tak, uděláme přesvědčivý argument. Člověče, ale tady bychom mohli ztratit všechnu prestiž. Asi ne, hele, možná bych se měl držet diplomatických fines a získáme 30 názor jenom tak, takže to mi stačí. Tak. To mi stačí, výborně, dobrá práce, takže už si ho nepotřebujeme naklánět.
A můžeme, čišť Maria, mi to tady nakupilo. Můžeme si místo toho naklonit nějakého toho svého vazala, třeba hrabě Jana z Čáslava nebo Přerov. Asi je to jedno. Tak třeba tohodle. Tak, zahájit intriku, výborně. Mystické vidění, takže jsem si šňupnul ten prášek, pak jsem ho hodil do ohně a získávám mudrc. Nejsem já už mudrc? Nejsem, takže jo, to je to, co jsem hledal. Hele, plus jedna učení, no, no to není zase takovej. Hele, sebepozorování na 5 let, stres minus 20%, to mě zase tak netrápí. Se stresem problém nemám, ne, myslím si, nemám. Nemám s tím problém, tak to je to, co jsem hledal. A co ta Katarína? Manželská důvěrnost. Přemýšlím, co všechno můžu pozradit ženě, když jsme spolu sami. To, co vím o Slavomír, by mohlo zajímat. Jakože bych jí vyslepičil, že Slavomír je vrah? Ne, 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 to radši ne. To radši ten stres, člověče. Ženský drbou a to smrdí. Tak. Alfonso, jeden z mých agentů, získal smrtícího pavouka. Takže bychom to zkusili. 31%. 54%, že je to prozrazený, člověče. No nevím, no. Je to málo, ale vzhledem tomu, že je to někde v Leonu, tak i když se to nepovede, tak si myslím, že to zase tak jako nevadí. Takže to risknem. Hele tyjo, mi se to povedlo. A je mrtev, smrtící kousanec, smrtící pavouk, nedlouho poté, co odešel do komnat, ani se mu nemusel kupovat koberec, takže zemřel a proklínal přitom mé jméno. Zvěsti o mém zapojení se již rozšířily. Takže uplatnili jsme to zbožnosti, získali jsme hrůzu a všichni členové rodiny Guyena ztrácí 80 názor a jsem zločinec, takže to trošku smrdí. A já se jenom podívám, jestli on je Leonzo Goden. Aha, tyjo, ten na nás ztratil těžce názor, protože a má na nás potenciální háček, ne, to je můj háček. No, dobře no. Hele, ale nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Teďka se podíváme schválně na jednu věc. Probíhají volby. Jsem pořád třetí, kdo je teď první? Vévoda Hans z Verony. A to je kdo? Ten je pro změnu jak do toho zapojený. Nevím. Nevím, nevím, člověče. Nevypadá, že je příbuzný. Je to nějaký Zeringen. Nevím, nevím, musíme si ještě získat trošičku nějak tu prestiž tady tím, že dobijeme tu míšeň, třebas. Tak, můžeme požadovat platby a po nějakých lojzech tady z bíliny, takže dej sem peníze. Peníze potřebuju a můžete žádat o milost. Jo, on mě uvěznil? Ne, ještě mě neuvěznil, člověče. Možná je to proto, že na něj mám háček, ale ten momentálně není využitej, nevím, nevím, možná, že jsem si tady naběh, jo, možná, že jsem si tady naběh, uvidíme, uvidíme, co se bude dít dál. Tak, kde je to jeho vojsko tady, to je ono, jo, protivníková armáda, vévodství Nordgau, počkej, počkej, proč ten na mě jde, ten nejde na mě, jde na mě, ten je ve válce, z Lotrin... Aha, on je taky ve válce s tím Lotrinskem. Takže dost možná, že sem jde. Ale on se snaží získat tady nějaký jiný trošku... Trošku území, tak doufejme, že mě nechá na pokoji. Tak a my budeme dál dobíjet. Tady dobývat, ne dobíjet. Třeba tady ten Osterland. A tady budeme pokračovat teda v nějakém dobývání. Už jsme na 7%, to je slušný. Ideální by bylo samozřejmě obsadit celou tu míšeň. Což nějakou dobu potrvá. Hele, ale jde sem, to se mi nelíbí. 2000. Budeme to sledovat. Tak, určen vládnou Přemysl, dobře. Člen vaší Mutina zemřel. Tak, komu padlo to Znojmo teď teda? Aha, to se dokonce rozpadlo na Znojmo a Jihlava. Hrabě Časláv, hrabě Těsta. Nemají mě rádi, no, nevadí. Nevadí, ale přišli jsme od výborného maršála teda. Takže získáme novýho, dáme tam hroznatu z Děčína, to je můj vadné hrabě, hele, dáme tam hrabě Karla z Přerova, tím si ho trošičku nakloníme. A dáme mu, co ty děláš, jo? Hele, dáme mu organizace odvodu, potřebujeme větší odvody, teďka jsme ve válce, tak a dáme si perk, bezstarostný stres minus 20%, výborně, tak jo, tak tenhle díl se nám trošičku už začíná protahovat. Kam jdeš? Dobrý, ty nejdeš sem, tak to je fajn.
Začíná se nám trošku protahovat, ale tuhle válku bychom potřebovali ideálně dokončit, protože tohle je takový válečný díl, příště budeme zase trošičku asi víc intrikovat. Váš háček vypršel. To je nepříjemné, máme volnou intriku? Máme, hele, tak si uděláme novej. Nemůžu. Nedávno jste byl odhalen při falšování háčku. Aha. Tak to já nemůžu. Hele, necháme ho umřít a bude klid. co jsem to tady ještě mohl dělat? Nárokovat si trůn. To bych mohl. Ale to bude udělat, to udělá až můj syn. To nemá cenu, protože ten nárok bude neuplatitelný, akorát bych si ho naštval. Takže to dělat nebudeme. Takže. Ajajajajaj. Mému nemilosrdnému vazalovi. Tímto jste uvězněni za své zločiny proti koruně. No, ajda najda, tak to jsem zvědavej, co po mně ten hajzel bude chtít. Tak, doufám, že to nebude trvat věčně. Jestli, já mám takový dojem, jestli já tam nechcípnu v tom žaláři, ale... Ty vado, tak to je dobrý průs a končí to na R jako, ale těžce. No nic, pojďme dokončit tuhle válku a uvidíme, co z toho bude nebo nebude, no. Jo, hele, bacha, kde mám toho mýho, ježíš, kde je, pane bože, on tady jde brennerským průsmykem, trvá mu to 100 let, a tady se na mě valí pohroma, kolik zbývá, 3 měsíce, ty vado, no nic, já musím ustupovat, 2200 a 800, kde to doháje vzal, žoldnéři, tyjo, tak na to nemám, tak dobře, ale to mě štve, tyjo, tady jsem myslel, že dodělám to obléhání, ale nedá se nic dělat, musíme zdrhat. To poslední, co potřebuji, je, aby mě tady chytil nepřipraveného. Hele, tady to je nějaký jeho spojenec, toho bychom mohli odkrouhnout. A tady to teda vezmeme hodně velkým obloukem a zkusíme ty dvě armády nějak spojit. No. Tak. Ty jo, těžké časy. Uvrhl mě do žeráře, budu tady hnít. Je to horší než v krysi, stres bude narůstat. Dobře. Časně ráno mě probudili dva neznámí strážní. Po včerejšku si nedělal žádné iluze, co mě čeká, když klečím před kajeznem Heinrichem popravčím a zažívám moment klidného a jasného prozření. Ty vole, on mě... On mě normálně... Popraví. On mě normálně popraví. Ty vole, to si děláš, kozy, on mě fakt popraví. No, ty vole. Tak to je mazec, to jsem rozhodně nečekal, že se to takhle zvrtne. No nic no, takže jsme popraveni, zemřeli jsme. V 73 letech. A přešlo to na krále Slavomíra. To jsme teď my. A máme tady rozjetou válku, kterou těžce prohráváme. Takže Slavomíra navíc nebudou mít rádi jeho vazalové, takže to bude další průšvih. No jo, ty mě nesnášej. Takže bude jenom otázka času, než proti mě povstanou. Ještě tady žádný frakce nejsou, ale... Jo, je tady, hele, už jedna frakce za nezávislost a ta bude narůstat. To znamená jen jedno, jsme v prdeli. Hele, pojď nám pomoct, volat do války. Potřebujeme kohokoliv. Protože nás honí frajer, co má 3 táci a my máme sotva 2 a tady ten se někde cca v Brenneru, takže... Tohle je skvělá příležitost, jak tenhle ten díl ukončit. Tady příště začnem. Těžce ve sr, jo, a čkách. A no, těpéro, já vám moc děkuju za pozornost. A myslím si, že na příští díl budete asi hodně zvědaví. Já na to budu taky zvědavý. A jestli máte nějakou radu pro mě... Nebo jste tak v šoku jako já, tak mi napište do komentáře, co si o tom myslíte. A já se budu moc těšit zase za týden. Čau.